No, Matýsku, dneska tady máme Talking Bena. Víš, co to je? To je něco na mobil, ne? Jo, to je... slyšel jsi. Je to mobilní hra, kterou furt hraješ a... Dneska jsme se do ní dostali nějakým způsobem. Nějakým čáry-máry. Tak jo, já to nechci být. No, bude to zajímavé. Takže pokud nás zabije, tak to bude špatný. No, tady máme Bena. Tenhle nás tady bude nahánět. Fakt? Vidíš ty zuby? Vidím. Směje se. Ty jsou hnusný. Mně se vůbec nelíbí, já chci klasickýho Bena. Já si myslím, že to zvládneme, když se budeme snažit. Může mi přestat furt skákat do řeči? Ale tady je nějaký obíčko. No, tohle je pro pravý fréry. Když tohle zvládneš, tak nedostaneš vůbec nic. A ty jsi umřel? Ne, neumřel. Ne, já tady běžím. Ale on se směje. Jo, on se furt směje, už mi začínají líst na nervy, asi ho střískám. Ale to je úplně jednoduchý, to potřeba nějaký lampo. No, odsouhlasil to Beno, je? Ale dveře. Ty jsem dostal. Může se přestat smát, já ho zabiju. Jdem ho zmátit. Matýsku, dneska ho nebudeme mlátit, dneska před ním budeme utíkat. Tak jo, no, Matýsku, jsme tady. Teďka musíme zdrhnout, jsem zvědavý, jak to zvládneme. Musíme hledat klíče a nějak se dostat ven. A nesmí tě chytit, jo? Bacha na to. Dobře. Ježišmaja. Už je tady. Utíkej. Jde po mě, on jde po mě. Tě chytí. Ne, on stojí a čumí. Ne. Já budu běhat kolem stolu, víš co, v pohodě. On dupe, jak slon. To je slonisko, to není Ben. Zdrám, Ježišmaja, utíkej na nějaký chvíli. Zdrám. No, jasný, směj se. Hele, mám nějaký černý klíč, ale nevím, kam ho mám dát. Tady. Co, kde? Tady. Kde seš? Ne, tak hnědej. Ty jsi barvoslepej, Matýsku. Tak jo. Kam patří černý? Nevím. Já jsem spadl. Co mi je? Co mi je? Dobrý. Jde po mě. Běžíme za tebou. Já vůbec nevím, co máme dělat, já mám klíč, ale nikdo nic nedělá. Tady nahoře je černý klíč, tady. A jo, jdu tam. On jde po mně ale, bacha. Bacha, rychle to otevřel, utíkej pryč. Bacha! Dobrý, mám klíč modrej. On zabil někoho, od někoho modrej zemlal. Modrej je tamhle. Já tam běžím. Ne, on to otočil. Ježiš, to je fakt čokl prašivej, zablešenej, fuj. Yes, jsi zablešenej, co? Ne, on tam dal past, bacha, na schodech je past. On jde po mně. Já umřu. Bacha. Ne, on mě nenechá být na pokoji. Matýsku, hlavně, ať tě nezabije. Nahoře jsem to otevřel, ale teď se tam musíme ještě dostat, protože tam něco je. A on jde furt po mně. Ne. To je fakt zablešenej pes. Jdem tam. Ale to nestíháme. Asi. Já to stihnu, co to za klíč tady na zemi? Ne, ten ne. Ten je modrej. Ne, dole. Máš ten klíč? Jo. To patří kam? Počkej, modrým jsem to myslím otevřel. Ne, to byl černý. Ne, černý byl tamhle, modrý. Hej, co se tady sakra děje? Pomoc. Já to nedávám. Já vůbec nic mám dělat. Vezmi ten černý. Mám paralyzer, sejmu ho, kde je? Yes, chceš sejmout? Dobrý, dostaneš blesk. Dostaň ho. Jo, sejmu jsem ho, čokla. Nebo má hnědý klíč, on se potřebuje ten hnědý, on už to jde otevřít. No to doufám, protože... Měl zpravdu. Tak on se zbláznil asi. Ben. Má zelený. Prý on se zbláznil? No. Jsme ve sklepě. Kde seš? Ve sklepě. Ale kudy? A co je v tom sklepě vůbec? Co tam bylo? Kladivo. Počkej, kladivo potřebuje možná tady? Jo. Teďka už jenom tenhle klíč. Ještě, ale ten bude tady. Maminko! Kde byl ten klíč? No, on ho měl někdo ve sklepě, on má fialovej. Ale my nechcem fialovej, jsi barvoslepej. Ne, potřebujem fialovej vlastně. On ho má. Tak ať to otevře tady dole. Ben? Otevři to. Dobrý Ben. Dělej. On mi chce vydat klíč, běž to otevřít. Ježiš, tamhle, tady. Dělej. Tady. Běž. Utíkej. Pojď to tady otevřít, onem, tady. Dobrý, co tady? Červený klíč, ne, tady. Co to je? Jo, teďka to otevřu tady. Ne, neotevřu. Potřebujeme bílej klíč, nemám bílej klíč. Sakra.
Mám ten, Panzerfaust, ne, to není Panzerfaust, ten, že jo, paklič, ne Ben, po, jak, nevím jak se to jmenuje, prostě nářadí mám nějaký, nevím na co. Já mám Taser. Taser jako sejmy. Já to potřebuji nabít. Tenhle má ten klíč, tenhle, zase kde? Tenhle. Kde je? Dostal to. Ale on neví kam to dát, asi, jo tady. Už ví? Tady, onem. Už máme zlaté, už jdeme ven. Jo? Ne, jo? Ne, zlaté ne. Ještě ne. Sakra, kam patří zlatý, sakra? Já už jsem ka. Musíme najít to, zlatý dveře nebo něco. No. Ne, no. Já ti dám takový no? To je takový hajzl, on jde po mně, prašivec. Zablešenej, okay, fuj, fuj to. Hoď mu aport, něco, klacek mu hoď. Já nemám, teď si po něm hodím. Já už vím kam mám mít, Jo? Jo. Mám klíč. Mám ten bílej klíč. Pěkně. Jdem ven, zdráme. Yes. Jdeme ven, já už chci pryč. Utekl jsi? Jo. Yes, zvládli jsme to. Takže Matýsku? Já mám černý. Matýsku, je mi to strašně líto, ale mě posedl Ben. Ne. Mě posedl Ben. Yes. Ne. Ano. Já ti uteču. Neutečeš, promiň. Uteču. Sakra. Neuteče, vyhraje. Matýsku. Neeeeee, Matýsku. Nechně. Matýsku, mi to strašně líto, ale prostě jsem se probudil v beda. Ne. Yes. Ne. Yes. Mě nemůžeš dostat. Já tě dostanu všechny tvý kamarády tady. Matýsku. My najdeme bombu a odpad tě. Jde si pro tebe pejsek. Ne, já nejad pejsky, já nejad Bena. Já potřebuju... Pod ty potřebuješ možná tak nůž do zadku. Nech mě. No. Ne. Moje slova. A seš v háji. Co? Pojď sem. Ne. Ty malej hajzlíku. Nech mě bejt. Ty ses mi tady úplně provlík. Já slibuju, že budu uklízet a budu pomáhat. Jo, to slibuješ celou dobu. Vidíš, jak jsem, víš, jak skončil tvůj otec jako pes? No, taky tak spráskanej. Ty jsi se, co jsi to řekl? Ne. Ty jsi skončil. Pojď sem. Pojď sem. Ne, ještě bejt. Jo, haha, mám tě. Tak, teďka ti ještě sežeru zbytek kamarádů a bude to hotové. Doufám, že tě zabiju. Já tady jenom propíchám pár tvých friends. Nebudeš píchat moje friends. Budu píchat do tvých friends. Nebudeš do nich píchat, on tě píchne to. Toho kovboje sejmu. Ne, kovboje ne, to je kovbojka. Pojď sem, kovbojko. Jo. Aha. Ben je proti mě, teď já jsem Ben. Ben tě nesnáší. Hej, pojď sem, kovbojko. Ne, že vytáhneš revolver. Jo. Mám jí nechat vyhrát. Aha, vidíš, ne. Ne, on neřekl slovo. Hej, proč tady běháme furt dokola? Už ji to přestalo bavit, nevyhraje. No, přesně. Já mám tě. Ho, oh, co? Ne, nemá, jak to? Nemá. Jak to udělala? To je frajerka. Ne, to je pěkná svině. Já si ji vezmu za ženu. No to... Batýsku, a co je Emily? A jo. Já ji to řeknu. No. Ne. Yes. Ne, neříkej to, neříkej. Řeknu, Ben rozhodl. Ben je pěkný hajzlík. Ben má vždycky pravdu. Ben nemá nikdy pravdu. Ben má vždycky pravdu. Ne. Haha, vidíš? Vysmál se ti, protože má vždycky pravdu. Tam to patří, kam běží. Já nevím, kam běží, ale už bych jí mohl sejmout. Mě strašně nebaví. No, Ben taky ne. Běž tam. Pojď sem, ty kovbojko. Ahoj. Ahaha. Dostal se vás všechny. A já jí věřil. No Matýsku, musím říct, že jako být v psovi bylo velmi nepříjemné. Nicméně dá se říct, že jsme to zvládli a taky dá se říct, že jsme to nezvládli. Respektive ty jsi to nezvládl. Nesnáším tě, ty jsi zase zradil. Nezradil. Zradil mě. Nezradil, nech tě bejt, já za to nemůžu. Ty jsi mě obětoval, ty oni jsi mě strčili prostě do psa. Oni mě prostě strčili do psa, za to nemůžu. Ne. Jo. Ne.
Thank you.